video s Playem. Hvězdička šílené hvězdička. Začalo to tím, že jsem si koupil u Playe člena. Následná konverzace vypadala asi nějak takhle. Tak co Playi, nenatočíme video? Ale klidně můžeme XD, dáme nějaké minihry. Okok, díky moc. Hej ty, ano ty. Zapomněl jsem říct, že jsem omylem zapomněl zaplé pozadí ze Twitche. A taky, že můžeš pro další videa zanechat odběr se zvonečkem. Můžeš i like. Jdeme už na to. Máme 5. Jo, nice. Tak stačí, už můžeš, nice. Máme 30, mám to sharpness 3. Jo, já taky. Protection 3, nice. Okay, mám. A už nemám levely. Protection... Protection 1. To je pár 4 mám na luku, flame. Tyjo, já mám tak dobrý luk. Hele, dobrý, mám protection v Harvaky v hide to v protection 3. Tyjo, já mám fakt jako hodně rý věci teďka. Což jako... Chceš nějaký, goldy nebo? Ne, v pohodě. Dobrá. Já mám všechno. Okej. Okay. Čekaj. Ještě a kalhoty si enchantnu a můžeme jít do boje. Okay. Já si myslím, že jako tady máme vin. Loj, necípej, počkej, necípej. Ne. Tak to zabijem. Ne, to sípl. Ach jo. Hele, týpek. Hele, víš co, můžeme udělat věci, že bychom se nenasadili a dělali bychom, že jsme nahatí a potom se nasadili až BPVčko. A zabil toho týpka. Čekaj, jdu za ním a chci si to vyhřít věci. Já nemám ani airny, aha. Wow. Je nevrtvej? Pojď. Má nějaký věci. Jo, vidím. Ještě jako nejdou to se pírkou, já mu dám větší damage tím mečem. Jo. A, tak já jsem vám položil blok špatně. Hele, s tím se můžeš lootnout toho týpka, co je tam vzadu. Tak jsem ho zabil, toho mrtvolu. Jo. No tak, počkej týpek, pod nám. Rychle se adžadni. To je nějaký noob, já ho jdu zabít, čekej. Teď ti doplním. Dáváš? Jo, nice, vrtvej. Jdem nahoru, ne, nebo? Jo, zpátky. Musíme to enchantovat, ale počkej, já natočím nějaký stromy, ať mám 30. Já potřebuji 30, že jo, tak rychle se, že tady něco to ještě. To je další týpek, tady je týpek, a to seš ty. Já jsem se ti lehko. Už jsem, že tebe se začalo taky útočit. Sakra. Nice, mám přesítku. Ale musíme takhle enchantnout. Aha, ten enchant bude za chvilku border. To je problém. Tak já už to nestíhám, to je jedno. Ne, v pohodě, já to vezmu a enchantnem si někde jiný. Dávaš? Moc jsme, nebo ti hrát. Tady vodu tu. Hele, enchant. Teďka můžem. Ne! Já už mám gameplay. Já mám jeden. Pojď. Záda. Týpek. Škoda. Jo. Tak pojď na meč. Tady jsou boty a golden apple. Jo, já mám krabi asi... Ne, nemám krabi čistě pojď. A tady je helma, chceš helmu? Tady. Já proč ještě týpky. Jeden je rychlej, a druhý je asi.
Merci, počkej, kde seš? Seš? Vidím tě, vidím tě, vidím tě. Jdu ti pomoct, jdu ti pomoct. To je 12 kg. Máš se vám ten páč. Ale chceš být na Ela, budeš se na páčce, že? Žeš? Já ti nesípo. A já nemám ten kit, tak nic, tak budeme hrát na muziku. Počkej, ať nechcípneš. No to mě slyšíš za pomoc, já bych tě... Tak to bylo v pohodě. Pod má hápek? Já zabudu. Aha. Jo. To bylo. Je to taková špatná. Hele, tady máš pinpáč. Nice. Ale můžeme to se takhle vykopat, je? Mm-hmm. Máš pinpáč taky nebo ne? Ne. Ok, tak já to vykopu. No, mám. Ok. Bacha. Tak to, tady tady to kop, tady tady. No. To co, nebo? Jo. Stačí. A teďka tady takhle uděláme, počkej. Už nemusíš. Mm-hmm. Ale buď takhle, tady takhle čekej. Dívej, no. tady takhle posímka za mnou. No. Tady takhle skoč a takhle se takhle shiftuj a měj prázdnou ruku a drž to na té páčce, prázdnou ruku. Jo, tak počkej, tak. Jo a můžeš to zmáčknout, zkusit to klidně, zmáčknout teďka. Nice. Ještě jednou zmáčky, nice. Pusťte tam nějakýho songa. A já teda nikomu naženu, no, to vím těkně. Já ti chci tím si. Teď. Je tam. Teď. To je tam. Tam, ale já jsem taky cípal. Jo? Jo, oni zadali do voidu. Aha. Zvládne Davča vyhrát tuhle hru, či nikoli? To se dozvíme v dalším díle. Dělám si jenom srandu. Jedeme dál XD. Ok, tak... Možná si půjdu, třeba já nevím. Režii je hrabe vám? Tohle chce napínavou songu. Nevíme, jak ta hra dopadne. Ty stípal? Ne. To je nice. To docela ujde. Hele, já si ne, pokud nechceš ještě lákat, tak můžeš jít se vloutit nějaký česky na medu. Hele, oni jsou všichni sami, takže to bys mohl dát, jako. Pojďme co máš za věci. Jeden má full gold, další má full iron ID, goldový, tady diamantový ponožky. A další má... Jako... Jsi tady docela dva dobří hráči. Vidím ho. Jo, oni teďka budou fightit. Jo, tenhle, do toho bych asi nechtěl, to mám docela v pohodě věci. Nice, jo, tak je. Hele, můžeš taky, hele, bejte, bych si natěžil ty irony, co máš na tom, na islandu. Na tom svým. Má tam, jo. Jo, tam máš kalhoty, hele, ty, za tebou. Kalhoty rovně a s tím co ven. Jdeš. Tady tak nalavo, teďka za tebou, tak se a uvidíš to. Tady, opeř se. A kalhoty tam máš, kalhoty. No to je lepší, to je asi jedno.
Hele, můžeš si, tam máš Iron Maiden hoty za tebou, teďka se otoč. A 180 stupňů na to, jo, a vidíš je. Ty si nasaď, ty jsou lepší než ty goldy. Nice. Ale teďka bys ho mohl zabít, on teďka kraftí. Počkej, pozor. Má perlu. Hele, bejtebou bych počkal, až se bude spojovat něco v té envelce. Hele, týpek, další týpek. Tobíkovi PC. Pojď, jak to jsme. Tobík nový PC. Týká, pojď, co dáš? Máš míň než míň. Máš pěkně, pojď. Má kepli, takže slávě bacha. Máte stejně? Jo, pěkně. Mám míň? Dal se kepl, to slávě bacha, má víc než ty. Jdej si taky kepl a teď bys mohl zaútočit. Máš to tyčko, no. Jo, pěkně. Teďka bude používat meč. To se tyčko bude chtít použít. Ale záda. Záda, počkej se, až bude popojovat. A teď. Má perlo. Okay. Hele, ne, počkej si na to čestky, oni se za chvíli refílnou. Teďka se refílnou, teďka máš v té čestce novej loot. Já vím. No, dívej, teďka, jo, tady máš čestku. A ještě napravo potom máš čestku další. Jo, za tebou, napravo teďka. Tam je jakoby u toho kanistru, jakože... Alebo, nalevo od toho kanistru teďka. Nice, to se hodí. Hele, už jste poslední dva, toho můžeš zabít, on nemá pravdu nejvíc. Pozor, střelí po tobě, tady jsi blokne. Gepl se dej. On je co dobrý tady tamhle. A toho bys mohl dát. 20 má? Má míň, má hodně míň. Pojď. Nice, pěkně. To byla povedená. Já vám říkal, že to za to stálo. No ty poslední hry jsem spíše failil. Ale můžu vám sem dát se střih mých failů XD. Ty vole, tolik failů jsem ještě neviděl XDD. No tak promiň, ale nejsem dobrý jak ty play. No to nevadí, ale do příště se prosím tě zlepši XD. Dobře, pokud chceš, tak pozdrav do videa. Já tak, ahoj všichni. Díky moc za video, měj se. Taky se měj, ahoj. Je na čase tohle video ukončit. Pokud se vám video líbilo, budu velice rád za každý like a nový odběr. Mějte se a u dalšího videa ahoj.
Bav.